tam mravenci tam mají. A co tam vidíš? To je skokry. To jsou brouci. No, to nejsou mravenci. To musím schovat. Hodit do vozem. Ne, nech je tam, na stromě. A, jsi banán. Ne, nespadli. Ten neplavý. Nevyskočí. Ještě malinká. A bude nemocný? Nebude nemocný. Ne. On pravda to nejde. Nejde, malinký začínáte. Malý baby pes. A já, krábu. Krábu tě? Ne, dá jsem krábu. Musím za mnou, za mnou, za mnou. Za mnou, no. Lavička. Bench. Ne, dom. Tam je domičku, ne, i tak domičku už vlastně, jde domičku. Není těžký. Jsme už Ezi. Ne, jsme teď Ezi. Jsme počkat, za chvilku přijde, tam vyřizuje ještě. Ne, tím. Ezi. Teď. Jo. A fotí. Musím zavít, jo? Dandacen. Dandacen, ne? Ne, já. Krakonoš. Krakonoš? Krakonoš? Mám tu zónu hůzno. A nesmíš házit to? Na takovýho. Ahoj, krakonoši. Ahoj. Já znám to meč. Zlomil jsem meč. Zlomil jsem, no, nebyl dobrý, musíme najít jiný meč, lepší. Ne, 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 ne. Však máme teďka dvě, teď máme dva takové, dívej. Malé meče. Však najdeš jiný, prosím tě, tady je těch klacků. Káš? Jsi to zlomilo. To ne. To ne, ten. No a teďka ty. Moc. No tak. Jsi to zlomil. Víš, taky můžeš zlomit. A ty druhou. Dobře.
tady nějaký věc. No, zlom. Počkej, tak, tak no. Ještě do nás nějaký. Máme dřevo do kamen, jo? Tady tak. Kde a ty chce? Co mít? Máš, ne? No? Moc. Tamhle. Pozor, pomoc! Chci mi zachránit někdo! Velký krakonož! Chce to zachránit Tacana! Krakonož zachránit Tacana? A to pes? Má ty pesek. Baby pesek. Tapi no Tacana! Já nejsem Tacan, já jsem hodný taťka Šmoula. To ty jsi ten Tacan. Ty jsi Tacan. Ty jsi nejlepší Tacan. Nejsem, ty jsi největší Tacan. Já jsem, ty jsi největší Tacan.